I když je to úkol těžký, musím zdolat vrchol Sněžky, prohlásila Aneška, když tom stoupla na Ježka, který právě v partě Ježku chtěl ukázat blízka Sněžku. Na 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 na. Krásný, Karličko, krásný. A teď se kouknem na to, jo? Myslíš? Ještě mě řekni něco o těch Vánocích. Včera, co jsi dostala, nejkrásnější dár byl jaký teda? Karli. Tulík a pak obruč. A ukážeš mi toho tulíka, máš ho tady dole? Ano, a mám tady i obruč dole. Tak ukáž a umíš s tou obručí, s tou hlahubs něco udělat taky? Už to vypně, ať se to nevybije, ten... Ta reprobedná. A pak ti ukážu ještě toho tulíka. No. Chceš? Určitě. Tak, a teď ti to teda udělám. Uka, co? Máme uka. Uka, máme uka. Uka. To musela být nadšená. Že ona chtěla jenom sluchátka a dostala Tak se na to můžeme potom podívat v televizi, se na to podíváme. To je já, to myslím, že bylo... Tady by nedostala, to by byla tak zklamaná, že... A co chtěla? No, jenom sluchátka. Tak, a teď teda udělám to. Tak, Karli, ukáž hulahoops. 3, 2, 1, teď. Mikrofon polož. Mikrofon. Vypni a polož ten mikrofon, ať si taky odpočne. Spadne ti, rozbije se a budeš mi po něm. Tak 5 let ještě tam byl by strašný dědek. Toho se nedožil. Ne. Tak budou popečovat celá republika. Protože ho dojí všichni tam. Co? Počkej, to no tam všichni dojí. Dojí, no, z něho. On je tam, čím bude starší, tím bude semilnější a tím z něho budeme větší výhody. Hezky, Karli, no. Takže bude ještě větší figurka než teď a oni budou jenom s něj tam tahat zásadní nitky.